První srpnový víkend ožije krušnohorské prostředí opět kulturou. Od 6. do 8. srpna se představí v rámci jubilejního 10. ročníku Lentartového festivalu Königsmíle umění ve všech různých podobách. Organizátoři setkání podřídili program retrospektivě a vybrali takto nejlepší a nejzajímavější z předchozích ročníků. Dočkáme se hudby, výtvarného umění i Lentartu, historie, divadla, básní, křtu knih a mnoho dalšího. Novinky letošního setkání asi jako první bych vypíchnul rekonstrukci ukázky bojů z bitvy u Přísečnice, která se odehrála v roce 1641. Přijede tam asi 30 různých bojovníků z obou stran, to znamená jak Švédové, tak ty císařští, a bude tam ukázka ležení, bude tam polní mše a bude tam ukázka zbroje, bude tam přednáška na toto téma a bude tam trošku ukázka boje, bude tam nějaká šarvátka. Lentart znamená tvořit v přírodě s využitím přírodního materiálu, následně se vzniklé dílo ponechá odevzdané přírodě a zdobí podobu životnosti díla. Místo Königsmíle, neboli česky Králův mlýn, je dnes takovou putovní destinací, kde se mísí silná energie odkazující se na historii a síla přítomnosti a lásky, kterou místní lidé a dobrovolníci odevzdávají této kouzelné lokalitě. Udržované ruiny obohacené o prvotřídní kousky umělců jsou pohlazením na duši a člověk si zde opravdu odpočine a, jak se říká, vyčistí si hlavu. A právě s takovou myšlenkou aktivisté zde před 10 lety začínali. My tomu od začátku říkáme Lentartové setkání z důvodu, že vlastně před těma 10 lety jsme přemýšleli, jak takovouhle vzácnou lokalitu, která se tady jako v tom Königsmíle nachází, jak ji správně připomínat, jak ji uchopit tak, abychom jako podtrhli tu její krásu a významnost, ale zároveň ji nezničili tím. Ten Lentart se ukázal jako vlastně velmi vhodný prostředek, protože je to umění, které je dočasné, není invazivní, prostě se tam něco vytvoří z přírodních materiálů, ryze, a během týdne až půl roku to zmizí. Takže se nám podařilo za těch 10 let oslovit takovou špičku českého Lentartu, takže ty kluci tam jezdí pravidelně a vlastně některá ta díla tam jsou i dodnes, ale drtivá většina z nich zmizela i hned po festivale. Pro nám přijde, že to je dobrá cesta, vlastně jak tuhle lokalitu učinit zajímavou pro návštěvníky. Ale co děti? Mají si kde během festivalu hrát? No ovšem, zajímavý program čeká také na ty nejmenší. Dočkají se například ukázek dravců ve volné přírodě, kurzu bubnování, ale především samotné místo je bohaté na vyžití i hrátky. A nejen pro mladší návštěvníky festivalu je připravena zajímavá geolokační hra. Celé setkání v Königsmíle bude aktivní hra, která bude takovou trošku geolokační hrou, trochu hrou s využitím aplikace Živé hory, a prostě ty odvážní dobrodružní z návštěvníků budou moci najít nějakou indicii, projdou si takový krátký okruh, který má asi 4 kilometry, na tom okruhu budou muset vyřešit asi 5 úkolů a na konci, když se vrátí zpátky a najdou tu pravou osobu, tak získají část marce byly na pokladu. A čeká nás toho mnohem více. V rámci festivalu se budou mimo jiné křít knihy Nevlastní domov a příběh Königsmíle, které vychází v české i německé verzi. Lentartista Jan Macek přijede oživit své plovoucí kameny. Údolím se rozezní hlas držitelky cen Anděl Lenky Dusilové a připomeneme si také úžasné analogové elektro, známé z doby začátkem 80. let v podání novoborské kapely B4, kteří hrají elektronické verze skladeb Plastic People of the Universe. Podrobný program naleznete na stránkách festivalu www.königsmíle.cz nebo na jejich facebookových stránkách. Vstupenky jsou již nyní k dispozici na www.goout.cz nebo na místě ve dnech konání akce. Pro ZKTV Marieta Poliaková.